už to natáčí. Good luck. Před, jedь, před! Jedь, ťuky, před! Jo! Šikulky, to je ono, jo! A veno, ťuky, jo! Ťuky, jedь, ťuky, jedь. To je ono. Jo. Před, jedь, před, jo, šikulky, hodný, to je ono. Jo, to je ono, jo. To je ono. To je ono. Jo. Jo, pejsi. To sluší. Jo. To jsou pejsky. Jo. Jo. Hodný. Jo. Šikulky, jo, šikulky, hodný, jo, jeden. To je ono. Jedem, jo. Jožbuď, jo, ber ho, jo. Jo, šikulky. Hodný jsou, jo.
ho. Neboj. Ho, jeď před, ho, špunte ho. Špunte, pojď sem, špunte. Jo, šikovnej, pojď, špunte, pojď. Pojdeme, špunte, jo, šikovnej, jo. Běž dopředu, běž. G. To je on. Jo. To jsou pejsky. Jo, Zuky. Ty jsi Jo, to je ono. To jsou hodný. Jo. To je ono. Jo, ho. Šikovný. Přepojď. Šikovný. Jdem, jo? Jo, to je ono. Ho. Šikulky. To je ono. 3, 2, 1, před. Jo, a ber ho. To jsou pejsky. Šikovný Zuky, jo, špůjky. 3, 2, 1, před. To jsou hodný. Jo. To jsou pejsky. Jo, ber ho. To je ono, Čuky. Jeď. Šikovný. Jdem. Jo, Zukinku. Tak jo. Před jedem, jo, Čuky. Před, jeď před, jo, Čuky. Ty jsi šikovný. Jdem. Jo. No to jsou pejsky. Jeden, 3, 2, 1, před, jo.
Před! Jo, před! No to jsou pejsky. To je ono. To je ono. To je ono, pejsky. Jedem, jedem. Jo. Šikulky. Před jedem. To je ono. A ber ho. Jeď už, pojď, jeď, jo. Před, jo. Jo, před. Ty jsi hodná, jedem špunti. 3, 2, 1. Před, jo. No ty jsi hodná. Jo. Jo. Jo, špunti. Před jedem. Jedem. Jo, kvapí. Jo. No to je ono. Jedem. Jo, pejsky. To je ono. Jeď. Jo. Či. Ajde. Před, jo. Jo. Šikulky. Jo, špunti. Před jedem. To je ono. Pozor. Jo. Pozor. Před, jo. 3, 2, 1, před. Ty jsi hodná. Jo, ty jsi hodná. Jo. Jedem, před, jo. Jo, špunti. Před, jeď. Jo. Jo. Před jedem. Ho, šikulky. To je ono. Jo, to je ono. Tak jo. Jedem, jo. Jo, špunti. Jo, to je ono. Jo, ber ho. Tak jo. Jo, tak jo. 3, 2, 1, před. Šikulky. Jo. Pozor, pejsky. Pozor. Jo. 3, 2, 1. Jo, špunti. Jo. Jeď. Ho. To jsou hodně. Jedem. Jo, jedem, jo. Jo. Šikulka, ty jsi hodná. To je ono. Už tam bude. Jo. Jo. Před. Jo.
jo špunti. Jo, běž, jo. Jo, běž. Tak jo. Jedem pejsky. Jo, jedem. Jo. Jedeš špunti. Běž hezky, jo. Hodná moje, hodná moje. Ho, šikulky. To jsou šikulky. Jo. Před jedem. Jo, běž špunti, běž. Hodná moje, hodná. Ty jsi hodná. Jo, jedem. 3, 2, 1, před. Jo, špunti, ty jsi hodná. Holka. Jedem, jo. Jedem, jo. Jo, špunti. Hodná moje. Jedem. Jo, špunti. Hodná moje. Tak jo. Běž dopředu, běž. Tak jdeme, běž Luky, běž jdeme. Běž. Běž ještě dál, Míšo, zahni za sloup. Běž dopředu. Dobrý. Prosím tě, já jsem měl 4. celou dobu v Chumlu a všichni 3 zahli dolů, takže mi tam zaběhli. Tady to je na kameře. A špunt, já jsem moc na mě otáčel, říkám, pojď za mnou, tak se otočila, vylezla za mnou nahoru. Smet jsem všechny oplůtky, pořadatele jsem schrnul, protože jak jsme jeli v Chumlu a všichni zatočili dolů, tak tam zatočili. A mezi tím 4 projeli a tahle pak už nemohla, no. No to víš, nemá ty kilometry, no. O, tak super, no. Ale dobrý, ne? Tam prostě nebylo zbytí, no. Všichni jeli dolů, tak jsme jeli taky. No jak se jelo na 5 dolů, tam jsme měli jet rovně. To víš, a my jsme jeli 4 jako fakt chumel, jako po 2 vedle sebe, jo. Jirko, ale dobrý, po startu jsi tam měl dobrou stopu a byl jsi tam s ní 4. Jenomže jak se jede na 5, jo. A tady jsme jeli rovně na 4 a oni byli zvyklí běhat dolů. Jo. A to by tolik nevadilo. Jenomže my jsme jeli 4 spolu vepředu, v Chumlu úplně. A všichni 3 zahli dolů a já jsem byl z nich jakoby nejvzadějc, že jsem víc brzdil. Jo. A stejně mi to tam švihli za nima. No jasně, to oni jdou za něma. No ale pak jsem zavolal na svoji fenu a ta přišla ke mně a vylezli jsme nahoru, jo. A to jsem za něma smet pořadatele, ten padnul hubou do sněhu, jako jo. Že tam stál a vydržel tam stát, ale neměl šanci, jako no. Pěkně natečený, ne? Jo, je to tam, no. Taková průsivé pro línou, no. No, to je ale hotová, bylo vidět, že šli dneska po druhý, no. No, je, no. Na něm to vidět není, jo, ale ona má méně kilometrů a... Šikovný kluci. A jste 7. Ale dobrý, zážitek, dobrý. To nám nejde, ale. Na Tračevi to úplně vyčichlo, člověk. Fakt? No, já jsem čekal, já jsem viděl, že vepředu není právě. On blbě odstartoval a už neměl kontakt s tím teďkem. No víš, tak jsem v 10. 7. No tyhle měli hodinu odpočinek, tyhle 2, po štafetě, vole. Kuláky je dřete, vole. A teď si odpočínal. Budou se flákat v autě, jdeš domů, pak už zase musí běžet. Je fakt, že ona měla těch 10-11 naběháno a tam začala už jako... On to vydržel, ona